Zdravím vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady další speciální nabídku z adventního kalendáře. S tím, že tu máme desátý den tohoto měsíce, tak to znamená, že tu máme devátou speciální nabídku. Další prémiový tank, takže pojďme zjistit, jaké je tam tentokrát. Přeci jenom některý ty normální prémiáky už tak nějak vypoužívali v předešlých dnech, takže si myslím, že možná to konečně začne být trochu zajímavější. Pojďme zjistit, jaký tank tam teda je. Rozklikneme si adventní kalendář a máme tady tentokrát jedinečný M48 Raum Panzer německý prémiový střední tank na osmém týru. Je to střední tank, ale chová se spíš jako těžký tank, jo? Prostě kolega Super Pershinga. Hraje se to jako těžák, chová se to jako stěžák a má to dělo středního tanku. To z něj ale nedělá úplně špatný tank. Tohle je velmi zajímavý vozidlo teda jasně, Raum zr není na bojišti úplně nejlepší ze všech a nejvíc asi trpí na to, že nemá omezený matchmaking, když ho dáme vedle Super Pershinga, ale i tak jako je to velmi zajímavý vozidlo. Myslím si, že ten, ten tank tady bude dneska docela levně, takže pojďme zjistit, za kolik zaťáků můžeme koupit. Doufám, že to tentokrát půjde, nejakou t somu je minule. Takže už se nám to načítá a máme to tady, Sváteční M48 Round Panzer za 7500 zlatáků. A to je za mě dobrá cena. Za mě skvělá cena pro osmičkový prémiový střední tank. Když tady jsou ještě ty mise, je tam místo v garáži, je tam posádka. Takže za mě velký palec nahoru. Já určitě kupuju. Nakonec jsem si koupil i tu somu, abych měl ty mise, jo? Takže ano, kupuju zatím všechny nabídky, které tady byly. Tohle to je jasný, tohle to prostě beru. Tady není co řešit a dost se těším, až v dalším videu společně na ten tank otestujeme přímo na bojišti. Takže potvrzuji. No a pojďme se do garáže podívat na Raum Panzer. Radlicový tank. On je prostě naprosto úžasný. Není prostě na bojišti nejlepší, ale je s ním tolik zábavy. Opravdu tolik zábavy. Jenom teda rychlosti. Je to opravdu jako takový těžký tank, jo. Akorát s dělem středního tanku a s tohletou zrudností na věži. Jinak se tohle hraje prostě jako klasický těžák a věřte, že tahle ta radlice dole dokáže poodrážet opravdu, ale opravdu hodně. No já si myslím, že to dobře bude vidět na tom dalším videu, kde s tím, tím tankem vyrazíme opět na bojiště a už teď se na to hodně těším, protože tohle podle mě bude fakt super. No, uvidíme, nechme se překvapit jako teda říkám ještě jednou, jo. Není to nejlepší prémiový tank na 8. týru, ale je to za mě jeden z nejzábavnějších prémiových tanků na 8. týru. Opravdu s tímhle tím tankem mě to fakt hodně baví a když jsme ho minule testovali, tak ty tři bitvy mě strašně moc bavily a hrozně se mi líbily. Takže jako za mě velký palec nahoru. Za tuhle tu cenu, dobrý tank, dobrý tank, opravdu doporučuju. Doporučuju, ale pozor, Nedoporučil bych Round Panzer jako první prémiák, ale třeba jako třetí, čtvrté. Jo, pokud už máte nějaký osmičky v garáži prémiový, tak potom se vám ten Raumpanzer Panzer vyplatí. Ale určitě ho neberte jako první, to, to, by nebylo dobrý. To fakt ne. Přeci jenom u toho Raumpanzeru už potřebujete vědět, kam máte střed nepřítele a celkově prostě, jak se to na těch osmičkách hraje. Takže buď prostě musíte mít hodně zkušeností z neprémiových osmiček, anebo byste měli mít už nějaký prémiový osmičky v garáži a až potom koupit Round tak, ale teďka se pojďme ještě podívat na misi dnešního dne, jsem docela zvědav jaká tam bude, minule to bylo docela dobrý, že jo, s těma kreditama, to se mi líbilo, takže uvidíme, co tam bude teďka, mise byla přijata, takže pojďme na to a pojďme zjistit, jaká mise tady je, protože třeba to bude nějaká mise, kterou právě s Raum Panzerem budeme v tom dalším videu moct splnit, samozřejmě to asi nebude nějaká mise, u které bychom se museli opravdu přímo zaměřit na to, že jo, teď jdu po té misi. Jenom po té misi, ale zase to bude nějaká mise, kterou splníme už jenom tím, že prostě budeme hrát, že jo. Ostatní mise a tady to máme. Adventní kalendář, desátý den. Získejte ocenění rváč. Odměna je 45 000 kreditů. Ale, ale, tohle už jsme tady jednou měli. Tohle už tady jednou bylo, ale i tak jako... Dobře no, jako jo. Ale co je ocení rváč? Já si teďka nejsem jistý. Rváč je za... Poškoďte moduly nepřátelských vozidel nebo zraňte členy jejich posádky minimálně pětkrát za bitvu. Aha, jo tak to není nějak extra těžký, to se prostě podaří, jo, dáte dvě, tři bitvy a pravděpodobně to získáte. Možná to splníme právě v tom dalším videu, kdy s Raum Panzerem vyrazíme přímo na bojiště. Vlastně bych tomu i docela věřil a zároveň teda v tom dalším videu společně poprvé otestujeme Anonymizer. Takže to si myslím, že bude hodně zajímavý a na to si určitě počkejte. Kromě toho, že budeme testovat Traum Panzer z adventního kalendáře, otestujeme jej anonymizer a uvidíme přímo na bojišti, jak to vlastně funguje. No, to bude fakt zajímavý. Tak jo, ale tohle bylo ode mě všechno. Tohle bylo zase jenom takový kratší video o tom, jaký tanky je dneska v adventním kalendáři. S tím, že teda samozřejmě, jo, pokud budete moje videa aktivně, tak víte, že 13. odjíždím pryč, takže 13., 14., 15. pravděpodobně nebudou videa o adventním kalendáři, což je veliká škoda. Veliká škoda, doufám, že tam nebude nějaký tank, který bych fakt chtěl, protože já nebudu doma a nebudu mít přístup, že jo, prostě ke svýmu účtu v tu chvíli. Takže, no, uvidíme, uvidíme, ale opravdu v tyhle těch dnech prostě nebudou videa z adventního kalendáře, protože nebudu doma, budou ale venkovní streamy. To je jenom tak jako v rychlosti, samozřejmě ještě bude video, kdy natočím pozvánku přímo na speciální vánoční venkovní stream z Vánoční Prahy, který bude 13. 12. nezapomeňte přijít a tam ještě potom doysvětlím všechny další věcičky k tomu, jak to bude s videama v tu dobu, protože samozřejmě, že jo, adventní kalendář nemůžu natáčet, když nejsem doma. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo protože pokud ano, tak ho ohodnoťte velkým palcem nahoru. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, anebo tohleto video můžete sdílet. Napište mi nějaký super komentáře, napište mi vaše názory na tenhle ten skutečně vánoční tank s radlicí M48A2 Raumpanzer. Panzer. Já si vaše komentáře jako vždycky pročtu, ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, třeba právě u toho příštího, kde otestujeme anonymizer a otestujeme tenhle ten tank přímo na bojišti. Takže zatím, ciao!